který měl ale blízko ke komunistům. Byl to člověk, který všem vyhovoval. Člověk, kterého Jelcin znal a který zastával levicové názory a byl proto pro tehdy převážně komunistickou státní dumu přijatelným pokračovatelem. Zároveň vzbuzoval důvěru zahraničí a s hrdostí o sobě říkal, že je přítelem Madeleine Albrightové i Saddáma Husajna zároveň. Nový premiér se však snažil odpoutat od rodiny a žádal vládu, aby ho seznámila s reálným stavem korupce a ekonomického úpadku. Tuto zprávu o několik týdnů později dostal. Ve zprávě se konstatovalo, že ohromné částky peněz mizí v zahraničí. K jejich navrácení vedla jediná cesta – zahájení soudního vyšetřování. K tomu můžu říci jediné. Je třeba uvolnit místa ve vězeních pro ty, kdo budou odsouzeni za hospodářskou trestnou činnost. Tohle musí každý jasně pochopit. Zatímco veřejné mínění Primakovovi návrhy podpořilo, pro rychle zbohatlé podnikatele, jakým byl i Boris Berezovský, to znamenalo vyhlášení války. Ještě než se stal premiérem, ve svých představách už zavíral lidi do vězení. Pustil na svobodu 96 tisíc vězňů, těch, co nebyli pro společnost tak nebezpeční, aby mohl na jejich místo poslat podnikatele. Naprosto se přestal kontrolovat. Válka byla vyhlášena a hlavní bitva se měla strhnout kolem firmy Mabetex. Generální prokurátor zaslal do Švýcarska žádost o právní pomoc. V Luganu vyšetřovatelé objevili osobní konto ve výši 6 milionů dolarů na jméno Pavla Borodina, muže, který byl pověřen řízením rekonstrukčních prací v Kremlu. Během prohlídky kanceláří Mabetexu byly nalezeny výpisy z kreditních karet na jméno Jelcinových dcer a bankovní karta na jméno samotného prezidenta Jelcina. Karla del Ponteová o tom informovala ruského generálního prokurátora Skuratova. Hovořili jsme spolu po telefonu a vzpomínám si, že jsem se ho ptala, jestli můžu mluvit bez obav. Řekl mi, že ano, že je to speciální linka, která není odposlouchávaná. Až později jsem se dozvěděla, že nás odposlouchávali, takže někdo měl přesné informace o průběhu vyšetřování. Prvního února si generálního prokurátora Skuratova pozval generální sekretář kanceláře prezidenta. Pouhých 10 dnů po prohlídce kanceláří Mabetexu ve Švýcarsku odpověděl Kreml protiútokem. Byl to však úder pod pás. Zeptal se mě, kdo ještě ví o případu Mabetex. Položil mi několik otázek a pak mi řekl, chtěl bych vám ukázat nějaké videomateriály. A pustil tu kazetu. Když jsem se na to podíval, bylo jasné, že ten člověk na videu je mi podobný. Začal jsem přemýšlet, co se stane, pokud to odvysílají v televizi, nebo pokud to ukážou mé ženě, příbuzným, celé zemi. Budu to muset vysvětlovat, vyjadřovat se k tomu a dokazovat, že to nejsem já. Byl jsem v šoku a nebyl jsem schopen uvažovat. A v tomhle okamžiku mi řekl, že prezident už nestojí o mé služby. Že mám napsat žádost o uvolnění z funkce. Nezeptal se vůbec, kdo je na té kazetě, jestli jsem to já. Toho vůbec nezajímalo. Vydírání se stalo obvyklou politickou metodou Kremlu. Říkalo se, že rodina má ještě i jiné kazety ke kompromitaci některých dalších vysokých činitelů. Skuratov se ale hrozby nezalekl a pokračoval se svými švýcarskými kolegy ve vyšetřování. 23. března přijela do Moskvy Karla del Ponteová a přivezla další dokumenty týkající se případu. Skuratov mě přivítal na letišti. Dost mě to překvapilo. Stál tam s kyticí, jako bych byla prezidentka nebo nějaká ministryně. Vezl jsem ji svým autem.
Pracovali jsme na venkově v domě, který patří prokuratuře, aby vše zůstalo v tajnosti. Věděl jsem, že FSB a další zpravodajské služby by dali nevím co za to, aby zjistili, jaké informace přivezla. Také ministr vnitra Stěpašin požádal o schůzku, aby se něco dozvěděl. Nemůžu říct, že bych měla přímo strach, ale trochu mě to znepokojovalo. Ministr vnitra mi volá a žádá mě o schůzku. Chtěl vědět, co jsem zjistila, a pokud si dobře vzpomínám, chtěl dokonce vidět dokumenty, které jsem přivezla. Dala jsem mu najevo, že není přijatelné, abych mu předala jakékoliv dokumenty či informace týkající se trestního vyšetřování. Carla Del Ponteová se vysmekla ministrovi vnitra a odmítla spát v rezidenci prokuratury. Nechtěla jsem tam zůstat. Obávala jsem se, že by o mě mohli také natočit nějaké podvržené video. Požádala jsem o pomoc švýcarského velvyslance v Moskvě a přespala jsem na naší ambasádě. Druhý den ráno švýcarská prokurátorka opustila Rusko. Obešlo se to bez jakýchkoliv incidentů. Mezitím, kdo si spravedlivý promítal poslancům onu kompromitující kazetu, měla se tím odůvodnit Jelcinova žádost o odstranění generálního prokurátora. Poslanci však nahrávce nedůvěřovali a odmítli schválit Skuratovův odchod. V té chvíli Kreml předal kazetu médiím. Šel jsem do střižny, založil jsem kazetu a v zápětí se seběhli moji kolegové. Jeden přes druhého jsme se snažili uhodnout, komu patří ta vzájemně propletená těla. Ovšem k jednoznačnému názoru, kdo je zachycen na této kazetě a zda je onen muž generálním prokurátorem Ruska, jsme nedošli. Ukázky z videozáznamu sice odvysílala televize, ale mnoho lidí stále pochybovalo o pravosti nahrávky. Navzdory skandálu Skuratov pokračoval ve vyšetřování. Žádal povolat k výslechu Jelcinovi dcery a zatkl Berezovského. V tomto okamžiku však Kreml vytáhl z rukávu ESO. Ředitel FSB Vladimír Putin dnes oznámil novinářům, že skandální kazeta, na níž je zachycen muž podobající se Skuratovovi, je pravá. To znamená, že o ním mužem je generální prokurátor Skuratov. Putin byl do případu Skuratov osobně zapojen. Sám vedl vyšetřování. Jelcinovi tím velmi zaimponoval a prezident ho začal brát vážně. Putin ve funkci ředitele tajné služby rodině dokázal, že se na něho mohou spolehnout. Po jeho veřejné intervenci bylo zahájeno soudní vyšetřování prokurátora Skuratova. Byl odvolán z funkce a donucen vzdát se případu Mabetex. Rodina vyhrává první kolo. Zápas ale nebyl ještě zdaleka u konce. Do prezidentských voleb zbývalo 14 měsíců. Premiérem byl stále Jevgenij Primakov, který pokračoval v protikorupční kampani. Podle průzkumu veřejného mínění byl nejoblíbenějším politikem v zemi. Většina dotázaných Rusů si přála, aby se stal příštím ruským prezidentem. Rodina se proto rozhodla, že musí padnout. Nicméně první veřejný signál k chystanému kroku se podobal ruské divadelní frašce. Na zasedání horkomiteta необходимо определить. Сергей Владимирович, пересядьте. Председателя правительства Степашин Сергей Вадимович. Больше вроде ошибок нет.